ten začátek, kdy jste říkala, že to byla ta 4. etapa. No, při první etapě, když se stěhoval Loucký z Loutí, to byla první etapa tam. Ty si mohli vzít všecko. Ty seno odváželi, slámu, brambory, ty to vozili do Tejnice na dráhu. Ty si vzali všechno, první, druhý, to. My jsme byli od obce nasazení, to jsem byla svobodná, bylo nás asi Hrmová, Vyskočilová, Aneška Budáková, já 4 ženský děvčata a Vyskočil a Jarda Vacků ze Žovic museli dát kobily a valník a museli jsme jim pomáhat vybírat brambory, jenomže my jsme byli v Loutí, u Louckých a ty už měli vybráno, jen jsme jim je nandávali do pytlů a oni si to stěhovali. Byli jsme tam 2 dny. No, potom ta 3. etapa nevzala, dobytek se musel odvést, ten jsme vodili tam do těch Jirovic, tam byly 2 statky, tak do těch statků. No, prasata to odvezli, ale to nevím. To už tady odtaď odvezli, ale řezníci ne. Já nevím. A to se jmenovalo SS Hof. To byl německý dvůr. To je jako, u nás by to byl dvůr, že jo, jako byl v Maršovicích dvůr, tam nahoře, jak byla Petržílková, Honzíková, to se říkalo ve dvoře. To patřilo tady do Torskova. A tohle to taky udělali takový dvory a ty lidi. Datum, kdy jste byla, kdy jste se stěhovali. Musíš na mě víc. Přesně datum, kdy jste se stěhovali, vy jste ho říkala. Jo, ten datum. No tak jsme se vystěhovali 22. prosince, jsme se stěhovali. Naposledy. To už jako, to si pamatuju, protože můj tatínek na mě chtěl, abych upekla Vánočku. Aby byly taky nějaký Vánoce, jo, byly Vánoce. To tam byl sporáček, to víš, my jsme mívali velkou plotnu tam a pekáček takovýhle a tam byl pekáček takovejhle. No to jsme neměli, my jsme si nemohli upéct. Na 22. prosince ve 43. roce jsme šli. To už, a už jsme šli no, s těma nejdřív ty Kubáskovi, asi ta babička tam byla, ale přistěhovali jsme se 20. června v 45. roce. Maminka mi tam umřela v Louňovicích. Jarda se tam narodil. Malý. No, že jsme chodili k sedlákovi dělat na pole, na louky a co ještě tam bylo? Dušičky. No, tak v tom 44. roce nás na 1. listopadu sem pustili se podívat na barák. A no, že bude klid zbraní, že střílet nebudou. No a najednou, když jsme sem přišli, tak po 12. hodině začali odnetvořit sem střílet. No, museli jsme jít zase, někam jsme už se nemohli podívat, jenom jsme přišli na dvůr, tady jsme to
prošli a to bylo za Němců. No. Zase pěšky do Bystřice a do Říčan se jelo vlakem a tam zase jsme asi 1,5 hodiny šli pěšky. S nima, že se tady sejdeme a nesešli jsme se, protože jsme se museli rozejít kvůli střílení. No. Tady, vy jste nám říkala, že jste se v Louňovicích provdala. Takže kolik vám vlastně bylo let? 22 let. Mi bylo v únoru, v březnu, 11. března mi maminka umřela tam a ještě tatínek měl maminku svou a ta se ještě vrátila, ta umřela tady v 45. A tý bylo 89 let. No, a 25. listopadu ve 44. roce se narodil mi tam Jarda. To víš, který? No. A no, 45. Ve 44. Jarda. V 45. jsme už byli doma v listopádu. A tatínek nás ležel na otomaně. A my jsme leželi, já tátou tady, byla tady po Rusákách postel. Tak na té posteli nadspali do slaníků seno, bylo tady ještě jako po nás a nějaká sláma tady byla. Tak to nadspali do slaníků a leželi jsme na tom, než jsme si to jako zrichtovali. A babičce udělali postel tam, jí postavili v seknici a ta ležela tam. No, bylo to, ale ze všeho jsme se dostali. No, aby jsme měli jako za těch Němců, to už vyskakovat jsme nemohli, bídu. Oni za ten dobytek jsme dostali nějaký peníze. Já jsem věděl jsem to, a oni to ale dali to se říkalo navázaný vklad, dali ti to do záložny. A nám dali jenom takovej list a to byla výplatní listina a to jsme si mohli jako mamince na ten pohřeb, tak oni uvolnili 2000 v té záložně. No to víš, když se vzala, no ono to nás moc jsme snad nepřidávali, ale museli jsme mít stvrzenky všechny do té záložny, na co se to vybírá. Víš, na co vždycky. No to ještě, když ta babička umřela, v tom 45. babička. Tatínek 46. Ještě v tom 45. roce, ale ta už je pochovaná v Marčovicích. Tak ale jinak nedali. Oni snad by uvolnili, bývali jako někomu na živobytí. Říkala, jak byly vytlučeny ty okna, čili jak tady vypadaly vlastně ty baráky, jestli byste ještě To bylo holé baráky. Holí, to byly, všichni to měli rozbitý. Všichni. Ale no, ono, jak jsem stříleli, něco bylo rozplákaného, ty skla takový, ale ty dveře, ty byly tamhle v lese, ale to už bylo za Rusáků. Víš, tady byly, říkali u nás, že byl lazaret, jako nemocnice. No tak my jsme neměli vytrhanou podlahu,
ale tadyhle sousedka tam měla vytrhanou podlahu. Oni to pálili. Víš? To dříví naházeli blbouni do studny. Ve studni, když jsme se přistěhovali, tak se nejdřív čistili studny kvůli vodě. No, hromadu dřeva vyházeli ze studny naší. No, pak se vyčistil ten spodek. Ale, no, u nás byla ta studna nejdřív a chodili sem pro vodu a pak jeden po druhém si to vyčistil. Dali dohromady vůz, ono to bylo, říkali jsme tomu hnojník, takový, no mělo to kola, na tom bylo pár prken a obedněný a přivezli jsme si, ono bylo tady hromadu dřeva v lesích, víš? Tak jsme si přivezli dříví, to jezdili všichni. Oni to porazili taky a nechali to tam rozřezané. No to žádný hejnej tu nebyl, no tak jsme si vzali dříví. Tam no okolo těch Hřičan bylo hodně lidu. Tam bylo dost jako těch míst prázdných. A nějaká jména z těch lidí, co tam byli vystěhovaní, pamatujete si? Někoho, kdo tam s vámi byl vystěhovaný? Těch Louňovicí? No jo, to já pamatuju. No, ze Záhoří Kubásek Adam, Zemstětic Šach, ale ten bydlel tam, oni tady byli ve Mstěticích dvoje Šachovi, ten bydlel tam nahoře pod Vyhnalem. A ten starý, ten Šach, co jsou Šetinovi, tady Šetinová byla Šachova, tak ten prodal Novákovi prase a oni ho chytli, toho Nováka, když ho vedl. To byl řezník Novák, Maršovicí. A oni ho chytli a on řekl, že to veze Zemstětic od Šachů. Tenhle Šach, ten dole od těch Šetinů, řekl, že to neprodal, že žádný prase neměl. A oni toho Šacha ze zhora tam toho sebrali, no to víš, on to neudělal, udělal to tenhle. A oni ho mlátili a on potom, aby se přiznal, no on se nechtěl přiznat, když prase neměl, že jo. A když to odzbrojovali, tak v těch Hřičanech ty Němce mlátil tam. On říkal, já jsem byl nevinně byt, tak zase mlátil tam ty vojáky. On to byl. No, Nešlehovi tam byli Zemstětic, z Neveklova, Bursíkovi, Svatkovi, Mrha, ty Mrhovi, jak oni jsou Bumbálkovi. Bumbálkovi, Alena. Ty tam byli, Burjánkovi, nás tam bylo hodně. Ze Strnadit tam byla nějaká Pávová. Hodně tam bylo lidu. Z Neveklova, ona Hroušavej, to byly, ona byla provdaná Fulínou, ale ta se tam narodila, ta Fulínka. Tam bydlí u střediska bydlejí. Jako náš Jarda ve 44. roce. No, hodně. Můžete ještě jednou to, co říkali ty lidi,
Jak jste říkala, některý byli dobrý, tak jestli to můžete zopakovat? No, některý, když jsme se tam nastěhovali, tak některý lidi to s náma jako měli soucit, že nás vystěhovali. Ale některý se říkali, a co jste jim provedli, to, že vás vystěhovali, oni nevěděli, že tady je to cvičiště. A ta Buková, tady ty lesy, říkali na Bukově, ty jsou furt psaný jako cvičiště, vojenský cvičiště. Taky tady vždycky byli vojáci, hodně tady. Někdo jako to s námi, ale některý si mysleli, že snad jsme se tady bouřili proti Němcům. Ne.